Ahoj, máme tady další pondělí, to znamená další díl našeho retro video herního pořadu Cibienskou Honor, který uvádím společně s Honzou Modrákem. Ahoj. Máme tady rok 1989, to znamená rok handheldů. Máme tady Atari Lynx. Je to tak, rok handheldů, to byl hlavně teda rok Gameboye, ale pouhé dva měsíce později se dostal na trh právě Lynx od Atari. No, my musíme říct, že vlastně tu konzoli nevyrobilo Atari, nevymyslelo ji Atari, ale taková malá firma Epix, kterou zřejmě znají hlavně hráči na Commodore 64, kteří si určitě pamatují takový ty sportovní hry, jako byl California Games, Winter Games a podobně. Tak tyhle hry přesně vlastně vydával Epix. Epix měl spoustu velmi šikovných inženýrů, včetně lidí, kteří přičuchli i k Kamize. Byl tam David Morse, což byl vlastně manažer Amigy. Tihle šikovní inženýři už někdy v polovině těch 80. let, snad někdy kolem roku 86, začali vymýšlet svůj vlastní handheld. O rok později ho snad dokonce i celý dodělali. To znamená, v 87. Byl připravený handheld od Epixu, jmenoval se Handy. Barevný displej. Jenže Epix už v té chvíli tak nějak už na tom nebyl tak dobře a vlastně si uvědomili ve firmě, že nemají dost prostředků na to, aby tu konzoli dokázali dostat na trh a taky propagovat. Takže hledali partnera, šli za Segou, šli za Nintendem. To je taková známá historka, za kterou se pak pochlubili, přišli do Nintenda v Japonsku, ukázali jim, představili svoji konzoli a v Nintendu se tak jako odešli si do vedlejší místnosti a přinesli jim ukázat toho Gameboye. Takže byli vlastně první, který by mohli... Údajně, jedni z prvních mimo firmu, který viděli Gameboye. Takže se vlastně ta dohoda padla teda s Atari. Dohoda vypadala tak, že Atari mělo konzoli vyrábět a propagovat a Epic se měl postarat o hry. Ta smlouva zřejmě nebyla úplně dobře napsaná, protože Atari vlastně drželo Epix dost zkrátka a Epix měl vlastně podle smlouvy povinnost ty hry opravovat, to úplně nestíhal, protože Atari záměrně ty požadavky dávalo dost na poslední chvíli, takže vlastně Atari potom tak nějak zasedlo na Epix, donutilo Epix, aby vlastně předal veškerý práva na Lynx Atari a už jenom potom vyvíjeli hry. Atari Lynx, hardwareový parametry. Atari mělo 8-bitový procesor, 16-bitový grafický procesor, 4096 barev, to je taková ta klasika. Oproti Game Boy, ten barevný displej, teda ten musím vyzdvihnout, na tu dobu něco neuvěřitelného. Další taková trošku neuvěřitelná věc byla váha toho přístroje. Já mám teda v ruce Lynx 2, která byla malinko lehčí a podstatně líp designově zpracovaná než ta jednička, kterou si taky ukážeme. Já musím jenom čendo vstoupit, my jsme tomu říkali cihla. No, je to tak. Byla to prostě cihla a na každou cihlu je potřeba speciálně nějaký pěkný futrál, protože samozřejmě ta cihla byla náročná, nebo respektive náchylná na poškrábání a na poškození, takže kdo neměl obálek. Hlavně je frajeřinka, totiž není to úplně kapesní konzole, ale takový detail, je prostě popruh. Popruh a spona na pásek. Já se vrátím k těm parametrům. Jednička měla monofonní zvuk, dvojka už měla stereofonní zvuk, velmi kvalitně zpracovaný, s tím, že ta jednička byla trošku hlasitější. Jo? Hodně lidí nadávají na to, že ta dvojka byla oproti ní se značně potichá. Měla možnost vypnutí podsvícení displeje a zajímavou věcí na té konzoli je, nebo jednou ze zajímavých věcí na té konzoli je, že byla určená jak pro praváka, tak díky vlastně zrcadlovému designu, tak já jsem si takhle mohl překlopit, nebo respektive levák si mohl takhle překlopit a mohl na ní hrát i levák. To je úplně super věc, protože leváci vlastně tvoří neúplně malou jako část hráčů a to samé vlastně u veškerých gamepadů. Vlastně oni, já teda jsem pravák, ale říkám si, oni musí trpět, musí si vlastně zvykat složitě na to protější ovládání. A tady si zmačnul tlačítko, jednoduše si vlastně flipnul ten displej a hrál to jako levák úplně přirozeně s tím deeperem napravo. Další zajímavá funkce, kterou Lynx disponuje, je přes Comlynx bylo možné propojit až 18 Lynxů dohromady. Samozřejmě každý musel mít svůj cartridge, ale až 18 zařízení se mohlo propojit. To musíme na nějakém mejdanu vyzkoušet, ale ono bude asi problém najít za prvé 18 teda Lynxů a za druhý hry, který to podporují, protože většina her stejně podporovala vlastně jenom nějak 4 nebo 8 hráčů.
No, jak to dopadlo? No, dopadlo samozřejmě slavně. Game Boy. Ve srovnání s Game Boyem bylo několik problémů. Hlavním problémem určitě cena. Ta konzole stála, když vstupovala na trh, ta první verze Linksu, tak stála $180. Měla teda bundlovanou hru California Games, ale pořád jako docela drahá. Game Boy stál polovičku, 90. Druhá věc, velikost. Samozřejmě, není to úplně do kapsy, ten Game Boy přece jenom se vešel prostě do zadní kapsy džínů. Byl kompaktní, měl neskutečnou výdrž baterie. Ta baterie, tuším, že ten Link 2 vydržel o trošku díl. No, 4-5 hodin. Prostě furt to bylo 5 hodin proti 20 hodinám Game Boye. No a třetí problém, hry. Nebylo jich moc. V 89., kdy ta konzole vyšla na trh, tak vyšlo pouhých 5 her na Lynx, což je jako strašně málo a Game Boy to jako velmi rychle válcoval. Ono se to časem samozřejmě zlepšilo, těch her vycházelo víc a tady se snažilo pomoct prodejnosti těch konzole tím, že bundlovala, dělala vlastně taky speciální packy, jako třeba s Batmanem, který běží tady vedle nás a máme tady i krabici speciální, která byla bundlovaná přímo ke konzoli, byla upravená i krabička designově, aby vlastně odpovídala té hře, která je uvnitř a takovýhle her vyšlo několik a tady se tak snažilo podpořit ty prodeje, které nebyly příliš velký. Atari Lynx měl hry ukládané na kartridži. Kartridž mohla mít až 2 MB. Následně se hra nahrávala do 64 KB paměti konzole, ale stejně ty hry většinou měly podstatně menší kapacitu, že to skoro žádný ani nevyužili. Já k té kartridži musím říct takovou perličku. Úplně první verze, nebo první varianta, design kartridží byl takový jako rovnej a byl velký problém vlastně tu kartridž dostat ze starého Lynxu. Takže oni pak udělali takovýhle jako hrbol tam na konci, to ohnutý, aby se to líp vyndávalo. Ta stará kartridž měla takový vlastně vroubky na konci, tak který se to nechtama páčilo poměrně obtížně ven. Celkově Wikipedie uvádí 76 oficiálně vydaných her. 76, já si hnedka vzpomenu na Chips Challenge. Chips Challenge to byla taková jednoduchá puzzle hra, nebo jednoduchá. Grafika byla poměrně jednoduchá, ale ta hra tady nebyla kvůli grafice. Ta hra tady byla kvůli té skvělé hratelnosti a kvůli těm puzzlům. Byla to puzzle hra, běží za náma. Chips Challenge byla bundlovaná k tomu prvnímu Lynxu. Já zase vybavím jednu z posledních her, která vyšla v 93. na Lynx, to byl Lemmings. A to je prostě ukázka toho, co všechno se dalo z Lynxu vyždímat. Ta hra se výborně ovládá, to by opravdu zase by člověk neřekl, jak se s D-padem a s tlačítkama může hra rychle ovládat a hrá se skvěle. A potom bych vzpomenul Warbirds. To byl letecký simulátor první světové války, který běžel ve 3D grafice, podporoval multiplayer až pro 4 hráče, byly to strašně zábavný vzdušní souboje a je to další hra, která mě až jako překvapovala tím, jak je úžasně zpracovaná a má detailní a chytlovou hratelnost. To byly dvě hry, které fakt jako Lynxu dělali velkou čest. A bylo jich tam takových víc? Já musím zmínit, bavíme se tady o Atari, Atari nebylo jenom výrobce herních konzolí, Atari byl hlavně výrobce automatů. Vzpomeňme na Klax. Klax na Lynxu je velmi dobrá hra a jako velmi dobře optimalizovaná a hlavně zajímavě se hraje. Já vlastně Lynx držím takhle vzhůru a tím způsobem ho ovládám, ale bylo jich spoustu další. Vzpomeňme na Road Blaster, vzpomeňme na Ramparts, těch her bylo opravdu velké množství a patří mezi zrovna dobře zmáknutý porty z automatu na konzoli. Kapesní konzole. Na Lynx potom, jestli si pamatuješ, na konci 90. let dělala pár her, pár komerčních her, taková malá britská firma Telegames. Já jsem si je objednával už tehdy z Anglie a vlastně do dneška vznikají furt další a další amatérské nebo nezávislé věci, které jsou zajímavé v tom, že třeba podporují multiplayer v těch 18 hráčích. Je tam hra, to si myslím, jmenuje Tetris, což je vlastně Tetris, který má ukládání vlastně pozice přímo na kartridži a dá se hrát opravdu nějak, tuším, 16 lidech. No a pro nás tady v České kotlině Atari Lynx mělo jednu velkou výhodu. Že se prodávalo JRCčku, JRCčko vlastně mělo zastoupení Atari už od nějakých starších dob. A takže tady byla spousta Lynxů v obchodech, ještě řadu let po tom, co se dávno venku už neprodávalo. Bůh, jestli si tady JRC nekoupilo, tehdejší JRC, nějaký jako levný zásoby. A pak to tady prodávalo. Myslím, že se prodávalo i levnější a já mám pocit, že osobně jsem si ho koupil právě tady z těch výprodejů někdy už, nevím, 93, 94 a Lynx mě tehdy hodně bavil, byla to teda dvojka. Já musím vzpomenout na to, na ty arkádové porty, tam prostě vyšla spousta věcí, Double Dragon, Paperboy.
Jo. Já osobně tam nejvíc hrál Xbox, což byla výborná věc, kterou jsem hrál na automatech strašně moc. A, takže na Linksu fakt jako super věci a není to tak dlouho, pár let, co jsem zkusil v emulátoru nějaký hry. A myslím si, že by vás překvapilo, jak dobrý hry to byly. Jednak to dobře vypadalo a jednak pak se dobře hrálo. Jako za mě ten Lynx má docela hrubý raster toho displeje proti Game Gear. Ten Game Gear prostě displej má podstatně lepší. Ale za sebe musím říct, já jsem koupil taky ve výprodeji Lynxe někde, ale už si nepamatuju přesně, kde to bylo, ale bylo to až později. 95. 96. rok. Já jsem bohužel potom měl nějaký problém se zvukem, jako všeobecně ty Lynxy na to trpěly, bylo to známý, že tam občas hapruje zvukový výstup. Takže já jsem na Lynxu potom delší dobu hrál bez zvuku. No a mezi moje takový favority v hrách, asi ten Paperboy, ten jsem měl hodně rád, Chips Challenge, ten jsem pořil furt, a ty California Games, který jsem měl vlastně bundlovaný v té konzoli, tak na těch jsem taky dost vyžil. Tě Road Blasters, taky výborná věc. No ale já musím dát podpásovou otázku, jo, nepřipravovali jsme se na to. Game Gear nebo Lynx? Game Gear. Fakt jo? Totálně, absolutně Sonic, jako tady není co řešit. Ok, dobře. Game Gear se na trhu objevil v květnu 1991, pro Lynx to ještě nebyla žádná extra tragédie. Game Gear byl o dost dražší a výdrž baterie byla ještě horší, myslím, že to bylo nějaký 3 nebo 4 hodinky. No, ale potom si myslím, že to tak nějak s Lynxem šlo od 10 k 5. Myslím si, že to bylo i v podstatě rozhodnutí Atari, že už se soustředilo na Jaguara a tak nějak to celé vyšumělo. Ale tady v RCčku se prodával ještě pár let dál a my jsme u něj docela strávali hodně času. Je to tak, sice neměl TV tuner jako Game Gear, ale prostě patří taky určitě mezi mý oblíbený systémy. Já si myslím, že za nás asi všechno. Tak jo, budeme se těšit další pondělí a mějte se krásně. Ahoj. Čau.